Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A dnes vás vítám u mého tier listu bradavických profesorů. Tady tento tier list asi neobsahuje úplně všechny, jak se tak dívám. Rozhodně tady někteří chybí, ale na druhou stranu já si myslím, že tohle je docela slušný výběr z toho hlediska, že se alespoň dá posuzovat reálně ty, kteří dostali alespoň dostatečný prostor k tomu, abychom ho posoudili. Nejsem si tím teda úplně jistý u Firenzeho, jestli by tady měl být tím pánem, ale okej. Úplně si nejsem jistý, kdo je tohle, ale myslím si, že je to profesorka Červotočková a budu z toho tak vycházet. Pokud není, tak to jenom berte, takže jsem to tak považoval a hodnotím i. Než se ale pustíme do tady tohoto, tak musím udělat jednu věc. Tak. Myslím, že tady tato dáma má totiž zaslouženě vlastní kategorii, protože tady tu vůbec hodnotit jako do toho zbytku, nebo takhle, objektivně jako možná někteří profesoři by se dali říct, že jsou prostě jako daleko větší svině. Jo, máme tady Kerouovi a prostě jo. Ale já myslím, že ona vůči tomu, jak máme všichni rádi v tom příběhu, že si nezaslouží, aby byla vůbec v kategorii hrozný a už vůbec ne ve vyšších, takže jsem se rozhodl takhle jakoby vyřadit z toho výběru, doufám, že to chápete. A teď se pokusíme to nějak hodnotit dál. Já si myslím, že tady mám úplně jako jasné adepty dva na to jako pozici hrozný. Jo, to jsou jako Amicus a... To mě teď vypadlo to jméno. A Alekta Kerouovi, jo, což jsou profesoři, které možná ne všichni úplně důvěrně znáte. Oni se ve filmu totiž moc neobjevili. Jsou to dva smrtidi, kteří tam vlastně nastoupili v 7. ročníku a měli teda pod svým palcem, nebo respektive ona měla studium mudlů, což znamenalo, že je učila o tom, jak si jsou mudlové špinavci a svině. A pak tady byl její bráška, který to bral tu obranu proti černé magii, kterou vyučoval spíš jakože, že vymazal to slovo obrana proti a tady pokračoval jenom s tím černá magie. Takže se tam úplně běžně jako používali zakázané kletby a tak. Což si myslím, že do školy rozhodně nepatří a navíc byli velmi krutí k ostatním studentům. Jakože možná fakt i třeba Umbridgeová z tohoto hlediska by si zasloužila mizerný, ale ne. Proč je tu Filch? Proč je tu Filch? Teď Filch není profesor bradavický. Tak, myslím, že takhle jsme to vyřešili. Jako myslím, že kategorie hrozný by si ještě zasloužil možná pan profesor Lockhart. Neříkám, že byl jako krutý nebo to, ale jako de facto nikoho nic nenaučil, že jo? Prostě mluvil jenom o sobě a nic jako těm dětem vůbec nebyl schopný za celou dobu předat. I když zase jako když mám tady vedle sebe tyhle, tak se mi to úplně nelíbí, no. Asi z tohoto hlediska bych to viděl na mizerný, jo. Ať jsme spravedliví vůči němu, protože zas tak hrozné to nebylo. Do této kategorie bych přihodil profesora Quirrella, ten měl prý jako sám o sobě tu výuku hodně podobnou. On teda předtím vyučoval studium mudlů, ale o tom nevím jak moc dobře. Ale teda obrana proti černé magii byla spíš legrační, že se toho tam jako taky úplně moc nedozvěděli z toho, co to jako Harry popisoval. A do této kategorie bych asi viděl i profesorku Triloniovou. Jakože já vím, že třeba to úplně nekoresponduje s tím mým žebříčkem, co jsem dělal jako top 7 bradavických profesorů, ale tam jsem se to snažil brát objektivně a tady je to spíš jakože jenom můj pocit, jo? Tam jsem se to snažil nějak jako ještě zohledňovat různýma kritériema a tím, jak to myslím vnímá veřejnost. Tohle je daleko spíš můj tier list. Tady si myslím, že už nebudeme jako super držet toho mizerný a... Poslední, koho bych já tam viděl, tak bude profesor Binns, jo. Jako, co si budeme vykládat, tady ten duch sice měl jako asi super znalosti a měl co předat svým studentům, ale moc mu to nešlo, že jo. Prostě jednotvární mumlání, nuda v hodinách. To prostě není pro studenty moc zajímavá výuka, že jo. Tak, teď už to vidím na kategorii přijatelný, kam dám právě Firenzeho. Ale myslím si, že Firenze byl přece jenom jako trošku aspoň zajímavější, jo, v těch hodinách. I když učil v stejnou věc a ne úplně třeba o moc líp, tak přece jenom vyučoval jako věci, které prostě se od žádného jiného profesora, protože to není kentaur, že ho nemohli dozvědět. A z tohoto hlediska mi to přijde jako daleko přijatelnější, byť teda třeba toho nepředal stejně jako ona. Mi to přijde přijatelnější a zajímavější, byť jakože je to zase jenom můj pocit, jo. Tam bych já zařadil asi i Hagrida, jo. Myslím, že dokonce i ta kategorie mizerný by pro někoho mohla být. On prostě nebyl úplně ideál učitele z toho hlediska, že on prostě si jako pořád neuvědomoval, jak moc lidi prostě nesouhlasí s jeho pohledem na ty kouzelné tvory, což prostě byla jako jeho zásadní chyba, že jo. To prostě bohužel tak bylo. Prostě bohužel on sice měl strašně moc znalosti a ještě k tomu neměl úplně nejlepší vyjadřování, takže spoustu lidí to jako odrazovalo i z tohoto hlediska, byť s ním třeba neměli žádné zásadní problémy, jako to měl třeba Malfoy a tak, že jo. Jako trošku mě tam láká ten Snape,
asi, protože já si jako jo, ještě asi severu se já dám do přijatelných, protože myslím si, že to byl učitel, co vás jako donutil se něco naučit, že vám dalo zabrat jeho hodiny vystudovat, ale zároveň byl extrémně nepříjemný pro většinu studentů. Dalo se to přežít, myslím si, že prostě je to lepší než to, co je tady pod ním, ale i tohle mě svádí ještě to posunout o trošku níž, ale ne. Ne, zůstane tady. A teď už tady máme ty dvě nejvyšší kategorie a já tady na prvního dám nad očekávání Brumbála. Jako, já totiž nemůžu úplně hodnotit jeho učitelské schopnosti, protože o nich víme úplný prd, že jo. Jediné, co víme, tak jsou vlastně hodiny, které dával jako Harrymu potom v průběhu 6. ročníku, kdy prostě ho informoval, ukazoval mu vzpomínky a tak dále. Já ho tady můžu hodnotit jenom jako s tím, jak vystupoval, jak se choval ke studentům, prostě jak se choval k ostatním profesorům, zaměstnancům a ostatním lidem. To je vlastně jediné, co můžu hodnotit. A jako je jasné, že byl prostě extrémně inteligentní a když vyučoval přeměňování a podle teda fantastických zvířat obranu proti černé magii, čemuž jako prostě na základě příběhu původních 7 knih moc nevěřím, tak prostě evidentně jako nějaké schopnosti měl a zrovna v tom filmu bylo vidět, že jako ty hodiny si děcka užívali, že? Myslím si, že to nadočekávání k němu sedí. Do této kategorie bych já osobně dal i profesorku Červotočkovou, jestli je to teda ona. Myslím si totiž, že byť já třeba Hagrida jako postavu mám strašně rád, tak si myslím, že byla lepší učitelka Péče kouzelné tvory, než bylo ona si. Jako upřímně jo. Upřímně si myslím, že byla prostě, že jako dokázala před úplně stejné množství informací, i třeba ty tvory brala hodně podobně a měla je třeba z velké části taky jako nějak ráda. Tak si myslím, že prostě byla lepší profesorka, než byl Hagrid, jo. Sem zařadím asi i Madame Hooch-ovou, která sice vyučovala jenom létání, teda co my víme, jinak ale koučovala zápasy, byla jinak jako celkem spravedlivá, víme, že se starala o nějaké jako další věci tam v průběhu jako minimálně, takže nemáme moc jako informací, ale s tím jako vlastně, co ona měla za funkci, tak plnila dobře. Ty zápasy, když pískala ten fanfarpál, tak pískala jakože spravedlivě. A já bych do této kategorie zařadil i Alastora Moodyho ještě, teda respektive já to budu brát tak, že to není jako Alastor Moody, ale že je to samozřejmě Barty Skrk. A překvapivě, jo, je to smrtijed, ale on prostě ty jako děcka v tom ročníku naučil hromadu věcí, jo. Prostě byť to byl jakože jeden z nejvěrnějších služebníků Lorda Voldemorta, tak prostě dokázal Harrymu předat x informací. Vemte si, že jako na základě jeho slov on se jako vůbec poprvé ho napadlo, že by mohl být bystrozorem Harryho, že jo. A další věci, jo, jako prostě on předal strašně moc věcí nejenom Harry. On paradoxně jako svým plánem, kdy chtěl jako zlikvidovat Harryho v konečném důsledku, tak mu do budoucna hodně pomohl, jo. Jako, takže byl prostě dobrý učitel. Fakt byl. Jo, Barty Skrk byl i předtím dobrý student, takže jo, jako za mě sem patří. No, zbyla nám tady pětice a já si nejsem jistý jen jedním jménem, jestli ho mám dát nahoru a myslím si, že nedám Horáce, jak říkal, na vynikající pozici. Myslím si, že byl jako dobrý učitel, že rozhodně byl lepší učitel lektvarů než Snape vzhledem k celkovému přístupu. Udělat z toho trošku větší show, na druhou stranu pořád tam jako měl takovou trošku pro mě částečně problematickou povahu s tím, jak přistupoval k některým lidem a k některým věcem a tak dále. Pořád ho tak nějak nevidím na tu pozici vynikající, kam za mě ale patří všechna 4 jména, které tu máme, což je Pomona Prýtová, která prostě, jako tam není de facto, já to tam není důvod mi nemít rád, jo, za celý ten příběh. Nemyslím si, že Harryho nebo Ronova nějak jako velmi, že by to byl nějaký Ronův velmi oblíbený předmět, jo, to bylinkářství, že by to nějak milovali, ale přitom jako nemají za celou dobu a ani prostě, celkově z té knihy nemám jediné špatné slovo na tady tuhletu profesorku, mi tam prostě přišla strašně extrémně milá. To si myslím, že jako většina lidí úplně nebrala u profesorky McGonagallové, ale zároveň to podle mě byla jako nejspravedlivější osoba v celé škole, která prostě měřila za mě jako všem dost stejně, možná s výjimkou některých situací u fanfarpálu. Jinak byla ale jako strašně spravedlivá, předála si myslím, že jim strašně moc věcí a byla jako fakt dobrá. Za mě prostě je to možná i nejlepší profesorka, co v celé té škole je, nebo celkově jako nejlepší učitel, jak by posun tady dopředu. Tak takhle. No a tady máme ještě profesora Kratiknota, u kterého prostě je jasné, že byl skvělý odborník na kouzelné formule. Zase nemám jako jediný důvod si myslet, že by si nezasloužil tady tu vrchní pozici, chválili ho všechny postavy v příběhu a zase já prostě, jsou to postavy, které mám rád, jo, jako sám mám rád prostě i vzhledem k těm hodinám, jak jsou popsané, jak je učil, jo, že vlastně nějakým způsobem ani ty děti úplně nenutil jako nějak extrémně v nich pracovat, že jim jako dal nějakou samostatnou práci, oni si to měli zkoušet, jo, že prostě
taková jako fakt příjemná hodina za mě to musela být a myslím si, že to i fungovalo, jo? Že tím pádem ty děti měly jakoby zodpovědnost spíš sami za sebe, než jakože, že by cítili úplný tlak od toho profesora, což si myslím, že je velmi dobrý způsob, jako jo? Za mě tohle funguje většinou daleko líp, když máte prostě prostor a sami nechcete někoho zklamat, než když vás prostě sere to, co po vás ten člověk chce a prostě na nátlak toho prostě tvoříte něco jenom proto, že on to chce. No a poslední je za mě zase vynikající profesor Lupin, protože jednak je to možná tím, že to byl první jako fakt pořádný profesor a možná dokonce jako s tím Moodym jako jediný úplně skvělý profesor na obranu proti černé magii. Jako poprvé jim zapojil nějaké jako fakt praktické ukázky, ukázal jim hromadu tvorů, přistupoval k ním dobře, jo, dával jim prostě smysluplné domácí úkoly. Jako nebýt toho incidentu na konci roku, tak v té škole možná i vydržel. Takže za mě jako vynikající profesor. Samozřejmě nám tady nějací profesoři a profesorky chyběli, ale myslím si, že tady ten výběr, který tu byl, až teda na pana Filče, kterého tady fakt nechápu, dává docela smysl. Myslím si, že tady byli profesoři, ke kterým se dalo něco říct a dali se nějakým způsobem ohodnotit. Já jsem vám odkaz na tady tenhle ten rozhazovací tier list dal dolů do popisku, takže si ho můžete postavit sami. Případně mi můžete napsat, s čím třeba souhlasíte, nesouhlasíte, co byste udělali jinak. Myslím si, že je to samozřejmě silně individuální. Já teda doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte like, případně dát i odběr tomuto kanálu, pokud vás baví svět čar a kouzel Harryho Pottera. No a já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.